Řekl jsem vám, proč, alespoň doufám, prostitutky, uznávám, že asi neprávem. Budete se divit. Ale co to je? To říkal Václav Klaus. A já tvrdím, že to něco znamená. Začnu tímto způsobem. Tak zaprvé, Václav Klaus v těžkých dobách zvoral všechno, na co sáhnul. Zemědělství, politický program, koaliční vládu s ODS a prostitutky. To něco znamená. Posral bych o to. Samozřejmě nemohu. Ale vraťme se k tématu. Za druhé, víte proč? Václava Klause vytahoval pan František Mrázek z jednoho hnízda. Kdybyste byl alespoň trochu informován, tak byste věděl, že pro mě je to u VKSČ byly dva důvody. Tak za prvé, upoutat na sebe mediální pozornost. To za prvé. A za druhé, já už si to nepamatuji, piju slivovici. Ale každý den jsme s Václavem Klausem, kterého si vážím, já a Václav Klaus jsme prodali prostitutky za Jelítka a Jitrnice. Tak to už je opravdu na zvracení. Zatím to vždycky vyšlo. Nicméně já a Václav Klaus extrémně pravicoví komunisté horší jsou jenom Fidel Castro a Felix Slováček. Nejsme sociální demokracie, která má zametat stopy. Zdraví Miloš Zeman, opice. A děkuji.